Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-102 se věnuje grafům goniometrické funkce sinus. Příklad číslo 1. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná sinus x plus pi lomeno 3. Nejprve vykreslíme základní sinusoidu, která odpovídá funkci fy se rovná sinus x. Jejím definičním oborem je r a obor hodnot je určen intervalem od minus 1 do 1. Nejmenší perioda této funkce je 2π a motiv této sinusoidy se pak pravidelně opakuje. Základní motiv máme vyobrazen pomocí pětice bodů, kterými povedeme sinusoidu. Toto je graf základní goniometrické funkce fy se rovná sinus x. Naším úkolem je sestrojit graf funkce fy se rovná sinus x plus pi lomeno 3. To znamená, že celou funkci posuneme po ose x do nulového bodu minus pi lomeno 3. Celý posun grafu funkce si znázorníme pomocí posunu základní pětice bodů 0, pi půl, pi, 3 poloviny pi a 2 pi. Tyto body máte vyobrazeny zeleně. Každý z těchto bodů se posune o hodnotu minus pi lomeno 3. A stejně tak se pak posune celá sinusoida. Vyznačíme nové body grafu funkce sinus. A pro lepší orientaci si tyto body označíme. Prvním je minus pi lomeno 3, druhým bodem je pi lomeno 6, třetím bodem jsou 2/3 pi čtvrtým bodem jsou 4/3 pi a pátý bod je 5/3 pi. Pro větší názornost si ještě jednou zopakujme zmiňovaný posun. Bod o souřadnicích 0, 0 se zobrazí na minus pi lomeno 3, 0. Pi půl 0 na pi lomeno 6, 0. Pi půl na 2/3 pi 0, 3/2 pi 0 na 4/3 pi 0 a 2 pi 0 do 5/3 pi 0. Všechny tyto body leží na ose x. Celou pětici bodů si ještě jednou zvýrazníme červeně a ukážeme si, jakých hodnot tato funkce bude v těchto bodech nabývat. V pi lomeno 3 zůstává hodnota 0. V pi lomeno 6 nabývá nová funkce sinus hodnotu 1. Ve 2/3 pi zůstává hodnota 0. Ve 4/3 pi je hodnota minus 1. A v 5/3 pi 0. Nyní vykreslíme červeně nový graf funkce, která představuje výslednou sinusoidu
sinus x plus pi lomeno 3. Příklad číslo 2. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná minus 2 sinus x plus 1. Opět vyjdeme ze základní sinusoidy, tedy grafu funkce fy se rovná sinus x. Tato úloha se dá řešit několika způsoby. My začneme tím, že celou sinusoidu posuneme po ose y o jedničku nahoru. Takže horní mez v bodě 1 se posune do bodu 2 a dolní mez v bodě minus 1 se posune do bodu 0. Tak vzniknou nové meze, které ohraničíme. První mez v bodě 2, druhá mez v bodě 0. To znamená, že kopíruje osu x. Odstraníme staré meze a v těchto nových mezích vykreslíme graf funkce sinus x plus 1. Je znázorněn modrou čárkovanou křivkou. Naším úkolem je sestrojit funkci minus 2 sinus x plus 1. Záporného znaménka si zatím nebudeme všímat a soustředíme se na dvojnásobek sinus x, to znamená, že rozšíříme meze od minus 1 až do 3. Opět vyznačíme horní mez, která prochází bodem 3 na ose y, a dolní mez, která prochází bodem minus 1 na ose y. Graf této funkce je tedy natažený kolem osy y. A zde již je graf funkce 2 sinus x plus 1. To ještě není výsledný graf. Vyznačíme si na ose y hodnotu 1 a kolem této hodnoty přetočíme celou funkci. Takže to, co je nad touto hodnotou, půjde dolů, to, co je pod touto hodnotou, půjde nahoru. Červeně je znázorněna výsledná funkce minus 2 sinus x plus 1. Na závěr proveďme rekapitulaci celé úlohy. Nejprve vykreslíme základní sinusoidu fy se rovná sinus x. Tu posuneme o jedničku nahoru. A rozšíříme její meze od minus 1 do 3. Výsledný graf vznikne otočením předchozího grafu kolem hodnoty 1 na ose y. A zde jsou ukázky všech čtyř grafů, z kterých jsme sestavili výsledný graf funkce